Grandi di Dio. Večer, dovolte mi, abych vás jménem nakladatelství Vyšehrad přivítala na křtu uvedení knihy Kdo ví, kde budu zítra. Je to knižní rozhovor s Tomášem Etzlerem, který vedl Jindřich Šídlo. Jako první bych teda také přivítala tady naše hosty. To jsou jednak oba autoři, politický komentátor a novinář, publicista, který prošel všemi, ne všemi, ale všemi významnějšími, třeba českými deníky, to znamená, působil v Mladé frontě Dnes v Hospodářských novinách v České televizi, momentálně pracuje ve video zpravodajství internetového portálu Seznam zprávy. Jindřich Šídlo, dobrý večer. Dobrý den. Já chci ještě dodat, že jsem pracoval v Respektu. Jo, je. To se ale rozumí samo sebou. Tak, potom je to samozřejmě muž mnoha povolání a pestrých osudů, pochopitelně především také novinář, který působil jako reportér pro CNN. Pro CNN pracoval v Afghánistánu a v Iráku na mnoha dalších jiných místech. Potom působil jako reportér pro Českou televizi v Číně, momentálně je novinář na volné noze. Takže dovolte mi, abych přivítala Tomáše Etzlera. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. A naším čestným hostem, který je tu s námi, máme z toho radost, je kmotr této knihy, šéfredaktor týdeníku Respekt, mimo jiné také autor několika úspěšných knih, sám knih Vládneme nerušit, potom Hledá se prezident a Opuštěná společnost, Erik Tabery, dobrý večer. Takže já bych začala obligátní otázkou asi na Tomáše Etzlera, jak ta kniha vznikla, proč letos a proč by dva? Já bych chtěl říct ještě jenom jednu malinkou věc na začátek. Já jsem dneska ráno dopoledne poslouchal starý koncert Talking Heads. To je moje taková oblíbená kapela. Oni mají, tam je písnička Once in a Lifetime. Já nevím, jestli znáte text té písničky, to je o chlapkovi, který se probudí v nějaké cizí zemi. Jede v krásném autě, žije v krásném baráku a vedle sebe má krásnou ženu a říká si, how did I get here? Jak jsem se tady dostal? Já vám řeknu jednu věc, kdyby mi před 4 lety někdo, když jsem opouštěl Hongkong, někdo řekl, že jednoho dne budu celkem relativně brzo, budu sedět v narvané knihovně Václava Havla s dvěma nejrespektovanějších novinářů v České republice, nejrespektovanějších, nejpracovitějších, nejpoctivějších, tak bych se taky asi, jako bych si řekl, že asi pijí nějaký špatný alkohol, ale stalo se to skutečností. How did I get here? Jak vznikla tahle kniha? Tahle kniha vznikla... To byl nápad, já se přiznám, to byl nápad Vyšehradu, že... Ale proč letos? Proč právě letos a proč Jindřich Šídlo a vy knižní rozhovor? No my jsme o tom hovořili už několik let a já píšu ještě jinou knihu a říkali jsme si, že by možná bylo dobrý jako než ji dodělám, protože píšu daleko pomaleji, než to bylo původně plánováno. Takže prostě, že by se mohla udělat kniha rozhovoru a já jsem jako říkal, samozřejmě, když se najde jako někdo, kdo to se mnou ustojí, jako ty rozhovory, jako někdo jako nějaký důstojný partner a padl Jindřich Šídlo a udělal mi hroznou radost s tím, že souhlasil. A pak stejně velkou radost mi udělal Erik s tím, že souhlasil stát se kmotrem knihy. Takže tak nějak to vzniklo. Ne, to bylo hezky řečený. Já jsem si vždycky myslel, že ta písnička, kterou mám moc rád od Talking Heads, že je o krizi středního věku, ale... Ale jinak mě oslovil Vyšehrad s Tomášem s tou nabídkou a mě to samozřejmě udělalo velkou radost, protože Tomáše znám letos 20 let, takže byť jsme se viděli poměrně málo, protože jsme většinou každý žili na jiném kontinentu, teda já v Evropě a Tomáš na různých kontinentech světa, a tak pak jsme našli čas a šli jsme do toho.
Já toho využiju, že tady vlastně máme tři takhle, jak by bylo řečeno, významné novináře, kteří jsou ale v mnoha ohledech poměrně jako odlišní, aspoň já to tak chápu. Takže nejprve bych se chtěla zeptat, vy vlastně všichni píšete, jste zvyklí psát, redigovat, editovat na té jako dennodenní bázi pro ty noviny, pro ta média. Bylo to pro vás velký rozdíl? Bylo něco, co vás zaskočilo na té knize? Nebo naopak příjemně překvapilo, řekli jste si, končím s novinama a teďka jenom knihy? Nebo já začnu tím, mě překvapilo to, jak je to těžké psát. Jako, já zase mluvím o té knihy, která snad vyjde příští rok, nebo po příští, ne. Ale a příští tady pan ředitel ukazuje mi pěstí. Příští. A ne, mě překvapilo, jako já jsem očekával na tvorbě této knihy, mě překvapilo, prostě já jsem tušil, jako já vím, jako kvalitu jak novináře, jako, jak, nebo kterým Jindřich je. A překvapilo mě pár otázek, které tam padly, které se mi opravdu nevysvětlovaly nebo neodpovídaly lehce. A když jsme si spolu sedli prakticky naposledy někdy v koncem srpna, tak nad ní má pořád přemýšlím. Děkuju. Jo, no není zač. To jsem rád. Samozřejmě vím, o čem Tomáš mluví s tím psaním té knihy, já teda mám jednu knihu za sebou, respektive mám za sebou deadline, kdy jsem ji měl odevzdat, a to už dost dlouho. A zatím jsem teda napsal asi 40 řádek, ale ten začátek mám, myslím, promyšlený dobře. Jo. A samozřejmě já jsem záviděl jako mnoha mladším, jako takovým spíš jako méně zkušeným kolegům, nadějným, že už jako nějaký knížky má, jako třeba Erik. A tak jsem aspoň v podobě, která je rozhovorová, rád, že to prostě vyšlo. No tak za to děkuju jednak Tomášovi, který byl hrozně milej společník při těch našich debatách, a samozřejmě Vyšehradu, no, protože tak je hezké. No. Jak jsem z toho internetu, tak jsem dojatý, že něco se ještě vydává v té vazbě. Takhle, jako, myslím ve vazbě jako... Já jsem se jenom rozuměl, no. To je ale otázka i pro pana Tabaryho samozřejmě, který také, jak jsem říkala, má jako několik knižních titulů. No jaký ty ten drží magnézie litery, no to je. Tak jako co vás tomu vede, nebo jak to vnímáte, prostě to psaní pro noviny, psaní knih? Dobrý večer. Je to magický zážitek. Já strašně rád čtu knížky, mám jich spoustu doma, a tudíž jsem měl i touhu jakoby napsat. A zároveň vím, jak jsou problematické deadliny. Navíc, když je člověk potom jako v té roli, kdy vyžaduje ty texty. Takže já postupuji opačně, já de facto nabízím skoro hotovou knížku, protože nechci slíbit něco, co nesplním. Takže já to dělám jakoby opačně, ale myslím, že ke klidu nakladatele, určitě tady potvrdil pan ředitel, ale třeba pro mě je to obrovská výhoda i v tom, nebo co člověka baví, že, a to mi určitě i kolegové potvrdí, v té knižce máte možnost víc věcí říct v nějakém kontextu. Jo. Že přeci jenom ta novinařina je v mnoha ohledech rychlá a ta knížka vám umožní něco rozvést, trochu se nad tím jako víc zamyslet, a v tom je to vlastně opojná práce. Já bych chtěl jenom dodat, že máš můj obrovský respekt, protože já si nedokážu představit být šéfredaktorem jednoho z nejdůležitějších publikací v České republice, týdeníku, a zároveň u toho psát knihu, jako klobouk dolů, to musí být strašná, strašná práce. Jo, myslím, že děkuju, ale myslím, že dlouho žádnou knižku nenapíšu, protože... Zase to týdeník, že jo? Ty jsi to zkazil, prostě tohle jsme si vzadu nenapsali, ale je to na nějaký hranici energie, takže myslím, že na pár let mám odpracován. Tak vlastně jako takovým ústředním tématem... Promiňte, možná nemáte zapojit mikrofon, ale možná aha, tak to je škoda. To jste přišli o spoustu zajímavé. Takže znova. Ne, já vám to tak o tom dopovídám. Tak, protože ústředním tématem, které jako prochází celou tou knihou, je vlastně, co to je, co to znamená být novinářem dnes v době internetu, v době sociálních sítí a tak dále, prostě YouTube. Ve 21. století v západní společnosti, jaké to je. Ta kniha je taková jako velmi osobní v některých těch otázkách odpovědí.
Tak bych se teď vás právě chtěla zeptat, jak jste se vlastně k té novinařině dostali, nebo spíš, co vás na tom lákalo nejvíc? Co vás, jako si člověk řekne, chci zachraňovat životy, budu doktor, tak co si řekne, chci být novinář? Možná já bych poprosila jako první Jindřicha Šídla, tam bych řekla, že by to mohlo jako nejpřímnější. Takže to dělám nejdíl taky ze všech. Taky to, no, tak jako nejstandardnější postup. Já jsem si to vymyslel v roce 1988, to vím přesně, maminka z toho byla dost zoufalá tehdy, přece jenom v roce 88. To nebyl nejlepší čas na to být novinář. A pod vlivem četby hudebních časopisů. Jo? A já jsem četl tehdy časopis Melodie a časopis Gramolevý a nějak jsem chtěl být jako oni, tak jsem se připsal dokonce recenze do sešitů a to je jedno. A pak přišel listopad, takže ta obava z roku 88 trochu odpadla a já jsem začal studovat a záhy jsem pochopil, že ta škola je bezvadná na to, aby člověk někde pracoval k tomu a učil se to, takže jsem chvilku byl v Českém deníku a hrozně jsem toužil dostat se do Respektu, protože Respekt, jsem to říkal teď v pondělí na debatě 30 let Respektu, že to byl pro mě sen, jak jako hrát fotbal za Arsenal, ale tehdy teda, jo. A dneska by to byl jaký klub teda? Nechme to být dneska. A nějakou úplnou náhodou, shodou šťastných okolností se mi to povedlo a pak už jsem vlastně tam jenom v té žurnalistice zůstal, což znamená, že taky nic jiného neumím a což znamená, že vlastně člověk musí tu žurnalistiku a ty její změny postupný. Já jsem začínal v době, kdy ještě nebyl internet, teda on byl, ale nebyl v Československu, nebo byl zavedený, ale že měli to vysoké školy, se tomu musí nějak přizpůsobit a naučit se s tím žít, využívat to třeba. Tak jestli můžu poprosit Erika, tak tady hovorím na to hezké. No to je vlastně zajímavé, protože já to mám, nebo měl jsem to hodně podobný, jenom teda jsem byl o kus mladší, ale já jsem vlastně už na základní škole chtěl dělat jakoby novinařinu a vydal jsem si nějaký časopis, ale bylo to taky ještě před revolucí, kde to bylo jako uměšně složitější, protože můj strýc v té době byl redaktorem Rádia Svobodná Evropa. Takže ne, kromě toho, že bych tu novinařinu vzhledem jako k tomu, jak mě naštěstí vychovávali rodiče, jakoby nechtěl dělat, tak bych ji ani nemohl. Já vždycky říkám, že jsem ta nejšťastnější generace, protože pro mě to ruplo úplně v ideální čas. A vlastně já jsem začal číst jakoby Respekt díky rodičům, kteří ho občas brali domů. A měl jsem to vlastně podobně jako Jindřich. Mě to zaujalo, že to je vlastně úplně jiná novinařina a že bych tam chtěl vlastně jakoby pracovat. A mě to vlastně na začátku bylo čistě jenom jakoby, že mě bavilo psaní. Bylo to i daný tím, že jako mi pochválila učitelka Sloch a mě jinak za nic nechválili. Tak jsem si říkal, tak tam by mohla být nějaká cesta. A už mi to zůstalo, no, takže já jsem vlastně docela brzo, chvíli jsem ještě uvažoval teda o basketbalu, ale to bych nikdy nebyl tak dobrý, abych se tím asi živil, takže ta novinařina vyhrála. Tomáš Etzler, jak se dostal? No já jsem začínal trošku podobně jako Jindřich Šídlo, já jsem teda sice studoval tělocvik zeměpis, ale měl jsem i jiné zájmy a jako moje první články vyšly ještě v 80. letech, já jsem žil v Ostravě jako Moravskoslezský týdeník nebo měsíčník, já jsem psal recenze. Aha. Na muziku, na tehdejší, jako co bylo jako povolený. Ale neuvažoval jsem o tom jako o kariéře. Já jsem se potom stal dramaturgem hudebně závaných pořadů, pak jsem odešel do Spojených států a k té novinařině jsem se vrátil až tím, že jsem se v roce 96 přihlásil na univerzitu, jako jsem dostal jsem se na univerzity v Colorado v Boulderu, na Coloradskou univerzitu, kde jsem vystudoval tu žurnalistiku. Jsem tam studoval novinařinu pro televizi a jako já jsem jako byl nadšený tím, protože já jsem předtím 7-8 let umýval záchody, dělal jsem střechy. Ta všechno to neprozrazuj, Tomáši, to je hodně. Jo, dobře. No ne a no a pak prostě je to, tak si přečtěte prostě, jak jsem se dostal do CNN. A mě v životě nenapadlo, jako když jsem odcházel do Ameriky, nebo ještě když jsem studoval tu univerzitu, že bych se dostal někdy do CNN, to prostě byla, to byl naprosto, to by absolutně ani ve snu by mě to nenapadlo. Já jsem myslel, že skončím nějaké stanici v Denveru nebo v Colorado Springs, což by bylo dobrý jako i tak. A pak jsem se dostal do jako jedné z jako největších nebo nejlepších stanic na světě, takže u mě to byla i trochu náhoda. Takže
Ale pánové... Je to hodně popsaný v té knížce. Jo, tam jsou, já vám to samozřejmě nemůžu říct, tam jsou skvělý historky, že Tomáš je taková jako chodící encyklopedie historik a fakt jsou skvělý, fakt. Ta knížka je tamhle k zakoupení. Takže pánové Šídlo a Tabery chtěli dělat v týdeníku Respekt, Tomáš Esler chtěl dělat v CNN a já to zkusím... Ještě trochu jinak, jako berete to, že to je poslání, jako ta žurnalistika, nebo je to prostě povolání, jako každé jiné, má prostě člověk formovat nějak ty názory, má je prostě zrcadlit, má informovat, co prostě berete, jako co si myslíte, že je vaším prostě úkolem ve směru k čtenářům dneska teda? Já si myslím, že to je řemeslo, který se jako člověk musí učit a výhodou naší generace, Erik to ještě stihnul na poslední chvíli, myslím, pak už se to trochu začalo měnit, že my jsme se ve velmi nízkém věku dostali k věcem, který bychom se normální zemi nedostali. Jo. A na kterou bychom možná čekali 15-20 dalších let, nebo 10-15, což dneska už třeba ty mladí kolegové často mají, jo, že musí dlouho, pokud nejsou úplně extrémně talentovaní, což se taky nemusí hnedka na začátku prokázat, to může být až časem, tak musí čekat a dělat vlastně dost nezáživnou práci. A pokud jde o poslání, a ne, jako to je prostě jako práce, která se má dělat dobře, já jsem jeden z nejdůležitějších textů o žurnalistice přečet vlastně mimochodem v týdenku Respekt, v týden, kdy jsem tam nastoupil, tak tam vyšel od Carla Bernsteina, což je slavný americký novinář, který odhalil Watergate. A ten text se jmenuje Kultura idiotů a já vám něco prozradím, oni ho zapomněli zamknout ve Spektu na stránce, jo, před pár lety. A, takže je k dispozici, ale myslím, že to už je zamčený. Ne, naopak. Je odemčený záměrně, což je dobře, protože to je úplně senzační text, který mimochodem, když si přečtete po 27 letech, tak zjistíte, že ten chlapík popsal situaci médií v Americe tehdy, do které se český média dostali o spoustu let později. A on tam zapsal jako zajímavou větu, o tom psal, že žurnalistika je pop. Ale že prostě i pop má být dobrý a tím, že to je pop, může být přístupný širšímu publiku, jestli si to dobře pamatuju. A to je můj jako postoj k žurnalistice. No. Já to jako poslání neprožívám, ale práce je to poslání, fajn. Ne? Nejdřív, jak Jindřich zmiňoval, že patřím ještě k té těsní generaci, která se dostala brzo k něčemu, k čemu možná neměla. Já si pamatuju, já jsem kdysi k nějakému textu o České televizi mluvil s poslankyní Kateřinou Dostálovou. A ona mi vyprávěla, že to je přeci skandál, aby jako v České televizi pracovali ti 25-letý, 27-letý novináři. A to musíte pochopit, ne? Já jsem kejval, mě bylo asi 22. Jak jsem vysoké už tehdy jsem měl vousy, tak jsem vypadal strašně jako moudře, tak jsem jako dával za pravdu. Ale jinak jako pokud jde o to povolání, tak já to vnímám stejně jako Jindřich, jenom bych doplnil jednu věc, že ono je to samozřejmě do jisté míry jakoby poslání v něčem, ale vy to tak nesmíte vnímat, aby člověk jako nepodlehl tomu pocitu, že je vlastně něco jakoby zvláštního. Ale vedle toho si musíte neustále uvědomovat, že samozřejmě ta odpovědnost a ta role je specifická. Máme vlastní zákon jako média, to znamená, to vytváří nějaké postavení, kterému my musíme se snažit jakoby dostat. Jo? Takže já to vnímám spíš skrz jasně definovanou odpovědnost. To slovo odpovědnost mi přijde, že k tomu jakoby nejvíc sedí k té profesi. A to máš co? Mě to hlavně strašně baví a bavilo a pořád jako to, já jsem vždycky, když jsem prostě jezdíval někam někde po světě se CNN, tak já jsem si říkal, já jsem byl hrozně šťastný, jako mě to hrozně bavilo, jsem říkal, já to vůbec nemůžu pochopit, že mi za to ještě někdo platí. já bych to dělal i zadarmo. A já mám rád příběhy, já rád čtu příběhy a ta žurnalistika mi dovolila ty příběhy vykládat. Na těch cestách, ať už, nebo i v České republice, svět je plný příběhů, nádherných příběhů, jako nemluvím o celebritách, ale o normálních lidech, kteří prostě prožívají nesmírně zajímavé životy, které vytvářejí dějiny, které jako jsou součástí nějakého většího celku a já vnímám žurnalistiku hodně jako vyprávění příběhů lidí, protože psaní reportáží, protože lidé jako čtenáři, diváci se daleko lépe stotožní s nějakým obličejem, než s nějakými statistikami nebo s nějakými čísly, takže mě to baví a rád mluvím. Nebo... Velká část té knihy, nebo prostě část té knihy je věnována samozřejmě vašim zahraničním misím, protože vy jste zahraniční reportér nebo
velkou část prostě profesní kariéry jste strávil v různých zemích, jak jsem zmínila, v Afghánistánu, v Iráku, v Číně. To nejsou úplně jako destinace, kam by se člověk jako těšil, asi v tom pravém slova smyslu. Tak podle čeho si vlastně zahraniční reportér vybírá a vybírá si vůbec, protože tam se vlastně o tom taky bavíte, že jako nakolik je člověk svobodný v tom, kam prostě pojede, nepojede, nebo prostě ty jednotlivé země, čím vás prostě upoutali, nebo jaké byly ty důvody? Já to popíšu takhle. Já jsem byl, když jsem byl poprvé v Afghánistánu, to bylo na 3 měsíce v leden až březen 2002. A to vedení CNN s tím bylo nesmírně spokojeno. S tou mojí prací, kterou jsem tam odvedl. A to je proto, to je něco, jako, abych to přirovnal, jako když třeba jsou různí herci, kteří někdo hraje milovníky, někdo hraje padouchy, někdo hraje slabochy, tak na mě přišla ta role, protože se mi líbila ta práce, co jsem v tom Afghánistánu odvedl. To nebyl ani můj výběr, já bych třeba dělal Oscary nebo něco, ale mě tam na Oscary mě nikdo neposlal, mě posílali do Afghánistánu. Mě posílali do těchto věcí, ale... Nebylo ti to divný čas? Ale mě to strašně zase bavilo a jako já jsem si uvědomoval jednu věc, že, a to tady říkal Erik o té zodpovědnosti té práce. Já jsem si říkal, jako my jsme jako tady ti lidi, jako a to je, jako byla hrstka, jako tam nebyla jako spousta těch novinářů jako v některých situacích. Já jsem říkal, to my, co my tady vidíme a co, jak my to zprostředkujeme, nebo co, jak my o tom budeme vykládat, my tady v podstatě, my jsme v podstatě současně historici. Tady prostě o tom se jednou bude psát v historických knihách. Samozřejmě možná, že ti historici budou hovořit i s těmi generály nebo s těmi lidmi, co tady žijou, ale budou pochopitelně vycházet i z našich poznatků nebo z našich článků, z našich reportáží. A to je opravdu obrovitá zodpovědnost. Ale jako zpátky k té vaší otázce, já jsem, mě posílali. A mi to nevadilo. Tak já bych tu otázku jako trošku přeformulovala, protože pokud vím, vy dva jste na žádnou větší zahraniční misi nevyrazili, jestli ano, tak mě... O to ne, ale víte, kolikrát jsem byl ve sněmovně třeba. Zahraniční. Tak samozřejmě otázka je, proč, jako vůbec by se vám to nelíbilo, nebo je vám to nevlastně, nebo je naopak nějaké místo nebo událost, které byste byli bývali, chtěli být třeba pan Tabery, nebo budete chtít být? Já říkám upřímně, že bych asi na to neměl odvahu a možná bych na, nebo možná s velkou pravděpodobností bych na to asi neměl i schopnost. Myslím si, že v mnoha ohledech můžete být jako v něčem univerzální novinář, ale myslím si, že to neplatí úplně jakoby o všem. A já bych to nezvládl. Já maximálně, co jsem jako udělal v zahraničí, že jsem psal o třeba amerických prezidentských volbách nebo tak, kde člověk nic neriskuje. Teda dneska už možná trochu jo, ale tehdy ne. Ale musím přiznat, že opravdu možná bych ani nepřekonal ten normální jako primární strach. Jo. Já mám vlastně velký obdiv k novinářům, kteří jdou do jako válečných zón, kde riskují, ale tam nejde jenom o ten jakoby tu hrozbu, že nám někdo ublíží, ale ta schopnost se v tom zorientovat, najít ten příběh, vědět, jako jak se v tom pohybovat, co je ta podstata. Takže já v tom mám jako obrovskou úctu, ale vlastně bych to ani nikdy neskoušel, protože myslím, že by mi to nešlo. Já jsem byl jenom jednou něčem vzdáleně podobným, protože to bylo teda mimochodem 14 dní poté, co jsem odešel z Respektu. Jsem byl Mladý frontě dnes a přišlo 11. září a já jsem pak letěl do New Yorku prvním letadlem, což všichni, kteří tam pustili po těch 4 dnech, což třeba maminka tehdy téměř odstonala nervově, a že nikdo nevěděl, co se v tom New Yorku, ale v tom New Yorku to nikomu jako nepřišlo, což ale prostě protože to je New York a ne Kandahar, jo, nebo takže já jsem si dobře zvolil tu sněmovnu asi, no, a my jsme objezdili, myslím, za Rikem ve spektu spíš to Česko, kde jsme teda taky byli nejrůznějších místech, ale jsme prostě jako spíš přes tu politiku asi, no, nebo přes trochu jiný věci, což jako taky znamená, že učili směrem k lidem, kteří dělali to, co Tomáš, jako cítíme jako velkou úctu.
Ale to je všeobecný, jako ta žurnalistika je prostě, jako, já to tak vůbec neberu například, já prostě beru žurnalistiku jako dobrou a špatnou, nebo poctivou a nepoctivou, pravdivou a nepravdivou. A já si myslím, že prostě co vy děláte, zejména v dnešní době, jakože jako my jsme od roku 89 neměli v České republice větší potřebu pro poctivou, pravdivou novinařinu. No to já zase ne, jako úplně nám nehrozí, že cestou do té sněmovny najedeme na minu, víš, jako to je, jako... Při to je štěstí, když to, to tam jako v tom Afganistánu a jako asi bylo trochu jinak, že? No, s tím souvisí moje další otázka, teda taky vlastně nejdřív na Tomáše Etzlera, protože i z toho, co tam píšete v té knize, je jasné, že jako s tím se pojí určitý životní styl, s těmi teda pobyty v zahraničí, který asi nejde udržet jako úplně, já nevím, jako na celý život. Není to prostě práce, kterou by člověk mohl dělat stejně ve 30, ve 40, v 50, v 60, v 70, asi prostě to má nějaký svůj limit. Tak jsem se chtěla zeptat prostě jako obecně, jestli v té novinařině máte taky něco takového jako vyhoření, nebo prostě musím změnit aspoň ty noviny, nebo musím změnit, už nebudu psát, budu točit, nebo prostě jestli si myslíte, že se ta práce dá dělat jako bez nějakých větších, zásadnějších změn, aby to nepostihlo toho člověka, aby to nepostihlo ten produkt prostě celý život? Podle mě nedá. To tempo, já budu hovořit za sebe, té zahraniční novinařiny je prostě obrovské. Vy se prakticky každý, já jsem kolikrát během měsíce spal, jako každý pár dní jako v jiné časové zóně, v jiném klimatu, v jiném. A to tempo jako CNN je, já tomu říkám, hladová bestie 24/7. Potom ještě, když teďka sociální média, ta bestie se pořád musí krmit, ta práce. A já to bylo určitě i tady v tisku, jako napřed, když si byli jenom televizní novináři, nebo psalo se do novin, dneska musí všichni fotit, dneska musí všichni točit, dneska musí všichni psát, dneska té práce strašně moc přibylo díky sociálním médiím a dělat to na této úrovni jako nejde většině. Mě by zajímalo, jak vy se na to díváte, na to, ale já prostě znám jako spoustu vyhořelých novinářů, kteří prostě, a já se s tím taky potýkám, já se s tím taky potýkám, i když mě nevyhořela ty válečné zóny, mě vyhořela Čína. Ale podle mě se to nedá dělat. Já ještě řeknu jednu věc, protože na téhle úrovni prostě tomu člověk opravdu musí obětovat všechno. A tu novinařinu třeba, jako co jsem dělal pro CNN, porovnávám jako třeba nejlepším vědcům, nebo sportovcům, nebo k jiným profesím, protože jestliže to chcete dělat opravdu na špičkové světové úrovni, to nejde dělat jako, já nevím, pár dní v týdnu. To se opravdu člověk do toho musí ponořit na týdny, měsíce a roky jako, a dělat to prakticky denně. A zbývající pánové? Já odpovím vlastně jakoby trochu jinak. Já tady zkusím odpovědět jako šéfredaktor. Ono vlastně jakoby jeden z problémů třeba českých médií, že vlastně úplně všechna česká média, opravdu myslím, že všechna, jsou víceméně malá. I co do počtu lidí. A já třeba, když mluvím se zahraničními kolegy, třeba i z těch týdeňků, ale i z právě deníků, mnohdy třeba i z televize, tak z těch evropských médií, že na něčem pracují, něco vydají, publikují a pak mají třeba chvíli odpočinek nějaký, jakoby, že se s tím pracuje. A s tím časem a nějakou regeneraci a tak. Což de facto v českých médiích téměř nejde. Takže já prostě jako šéfredaktor, kromě toho, že chci prostě co nejlepší práci od svých lidí, tak prostě musím přemýšlet o tom, abych je úplně nezničil. Protože tam de facto jako v takhle malém počtu oni musí pracovat pořád a pořád přinášet jako nějaké důležité texty. Což je riziko právě v tom, že buď to vyhoří, nebo prostě si uženou nějakou nemoc. A v tomhle tom je to náročné a myslím si, že na takhle dlouho na nějaké úrovni to nejde bez toho, aby jste jako té profesi a jejímu jako významu hodně věřila a viděla v tom, nejenom kromě toho, že to člověka strašně baví, ale že to má i nějaký smysl. Ale mám pocit, jako že i obecně, že třeba i v Česku ten odpad těch lidí, kteří potom ta média opouští, je docela velký. A myslím si, že kromě toho, že jsou český novináři většinou velmi špatně placení, tak je to i právě ta snaha trochu jakoby zvolnit nebo dát tomu životu trochu jiný rytmus, než co ta novinařina umožňuje.
No, to tak asi bude, no. Přičemž já jsem startoval tak, že jsem 9 let, vlastně když nepočítám Český deník, což byl jako legace spíš, strávil na jednom místě, já jsem za to velmi rád, a pak jsem jako začal zkoušet něco jiného a teď jako jsem pocítil, že vlastně jako bych měl zkusit ještě něco jiného, kromě toho psaní, který jsem dělal celou dobu, takže jsem začal dělat pokročilém věku žurnalisticky, či je pravda, že novinaře je práce pro mladý, teda bohužel, jo, jako s tím, no, já jsem právě chtěl říct, že už tam moc nepatří, víš, jako, že když se člověk podívá na ty redakce, tak vlastně oni jsou hodně mladí. Já vždycky říkám, že vlastně ideálem českých médií, já jsem tady respektuje trochu výjimka, protože to je, že jakoby časopis založený na tom, že je kvalitní, už 30 let, je prostě v tom denodenním rytmu 20-20-20, že tomu člověku je 20, dělá 20 hodin denně a nikdy si neřekne víc než 20 tisíc. A to samozřejmě nejde a taky se to podepisuje na kvalitě těch lidí případně. Takže jako já jsem se někdy po 40 jsem si řekl, že musím nasadit tempo, který mě v tom biznese udrží ještě nějakou dobu, protože jak jsem říkal, nic jiného neumím. Jo? Takže já dneska už se jako nechci stěžovat, protože jsem si to nějak uspořádal trochu. Ale když si vzpomenu na práci v deníku, a to ještě bylo v době, jako opravdu v deníku, to bylo ještě v době, kdy to, co popisuje Tomáš, nebylo tak jako žhavý, ty sociální média a požadavky na natáčení, tak si říkám, že už bych to taky dneska jako nechtěl vlastně absolvovat, nebo nemohl. Jo? A to jsme neleželi 3 měsíce v zákopech. Jo? Opravdu to je... Asi je to i logický, že by to tak jako mělo být, že se člověk věkem někam jako... To je vždycky nejhorší věta od editorů v Atlantě, když jsme někde byli, tak byla, to ještě zvládneš. Ne, nezvládnu. Ale zase na druhou stranu, já se nechci vůbec litovat, jo. Ta práce je skvělá. Člověk jako pozná lidi, který by v životě nepoznal, mluví s nimi a dostane se do míst, kam by se za normální okolností nedostala tak, takže já si nestěžuju, jenom jako, když jste to tak nadhodila, tak jsem se chtěl trochu politovat, jako, když byla ta možnost. Já teda položím poslední otázku, vy už se pomalu můžete připravovat na vaše otázky z publika, kterým potom dáme prostor. Ta otázka je taková trochu delší na formulaci, ale já doufám, že se k ní dostanu. Taky jste se tam hodně bavili v té knize o tom, o té digitalizaci, nebo prostě o tom, že dneska vše probíhá na internetu, nebo hodně toho probíhá na internetu, na sociálních sítích a tak dále, že to má ten vliv jako takový demokratizační, jednak teda, že v těch zemích, kde je prostě třeba cenzura, tak přece jenom úplně všechno neuhlídáte, takže že prostě každý to může vyfotit, někam poslat nebo něco napsat a tak dále, ale současně prostě i takový nivelizační, prostě protože ten internet to je jedna taková velká nástěnka, kam prostě každý se teda může něco připnout a vlastně jako všechno to tam je. A z povahy věci je to prostě teda potom takový bezbřehý, že jo? Protože ty noviny už jenom tím prostorem, televize, tím časem jako nějaký výběr implikují, že jo? Všechno se tam nevejde. Takže tuhletu věc jako internet nemá, což prostě vede jako ke známým problémům, jako které všichni známe, že potom to vypadá tak, že když mluví prostě o vesmíru Jiří Grygar, tak se tam musí pozvat ještě jeden prostě Pepa Vomáčka, který si myslí, že Země je placatá a v noci se zhasíná, protože má prostě jiný názor. A já jsem se chtěla zeptat vlastně teď v souvislosti i s tím výročím listopadové revoluce, jako jestli se nedostává vlastně do rozporu ta základní myšlenka, že každý názor má prostě stejnou hodnotu, protože zcela evidentně nemá. Že jo? Každý má mít nějaký prostor pro ten svůj názor, ale prostě v některých těch příkladech je jasně vidět, že prostě ty názory jako nemají tu hodnotu stejnou. A teďko prostě co s tím, aby nevznikaly skupiny lidí, kteří mají jako oprávněný pocit, že se k tomu slovu nedostanou a přece každý svůj názor může mít, protože to je jako princip té demokratické společnosti. A současně, aby z toho prostě nebyla taková jedna velká bramboračka, kam jako kdokoliv může říct cokoliv a vlastně jako ve finále to neznamená nic. Tak jak se s tím, určitě se s tím jako potýkáte a jak se s tím si snažíte si poradit? Tak já nevím, já si myslím, že možná z hlediska individua, jako každého jednotlivého člověka, možná ten na každý názor má stejnou hodnotu. Ale jsou tady věci, jako je pravda, jako je fakt,
jako je skutečnost, které prostě těm názorům, jsou na tím názory a tato kritéria by měla pro čtenáře, pro diváky rozhodovat, jaký názor pro ně má, je hodnotný a jaký není hodnotný. Tam já jsem strašně vítal sociální média s tím, že opravdu došlo k obrovské demokratizaci informace. Že lidé v odlehlých oblastech, v různě ve světě, kteří nemají peníze na televizi, kde nemají třeba nemají kabelovou televizi, najednou mají chytrý telefon a můžou se dovídat věci. A můžou nejenom se dovídat věci, ale můžou sami informovat, když se tam něco děje. Podívejte se na to, co se děje dneska v Hongkongu. Podívejte se na stovky těch videí a záběrů, které jsou tam. To jsou všechno většinou videa, která točí jako lidé, demonstranti, přihlížející na mobil. Na druhé straně ale pochopitelně ta sociální média jsou využívána tisíci lidmi, kteří prostě jsou rozhoření na něco, kteří mají v sobě nenávist, kteří mají zájem, ať už to jsou jednotlivci, ať už to jsou vlády, které mají zájem ubližovat jiným, podrývat jiné, ať už státy nebo jednotlivce. A bohužel na těch sociálních sítích je to dneska opravdu válečná zóna. Ale já si pořád myslím, že i jako, když se podíváme jako na tu dobu, kterou žijeme, na ten přístup k informacím, který máme, že není tak těžké rozlišit na těch médiích, i když je to stále sofistikovanější, co je pravda a co není. Co je dezinformace a co není. Že kdyby prostě lidi měli tu vůli, a to nemusí trvat ani dlouho, to může trvat několik minut si ověřit, co to je, takže názory, jako ať si říká každý, co chce, ale prostě pravda, fakt, je jenom jedna. Takže já si myslím, že to, že ta, jak jsem řekl, tato kritéria by měla rozhodovat pro každého jednotlivce o tom, ať si udělá jako sám pro sebe, ať si ohodnotí, který názor nebo která informace je pro něho hodnotná, která není. Erik Tomery? Já to vidím hodně podobně. Já myslím, že samozřejmě základem je, aby média ctila tu pestrost názorů. Zároveň jako já vůbec nesouhlasím s tou představou, že vlastně role médií je jakoby rozdávat ten prostor. Jo? A že ho dáme jako všem nějakým skupinám a že to bude ta dobrá novinařina. Já si přesně myslím to, co říká Tomáš. Novináři mají mít ambici hledat pravdu, hledat informace, ověřovat je, přinášet. Myslím si, že podstata je té novinařiny, že prostě se někam jde, něco se zjišťuje, ptá se, nepříjemně se ptá těch, co mají moc a že to nespočívá v tom, že budeme prostě opravdu jenom se stopkama a rozdělovat prostor ideálně jako potom politikům nebo těm zástupcům, protože se to jako bude tvrdit, že to je ta demokracie, že se dává vlastně těm, kdo jsou jakoby volení. Myslím, že to je vlastně jakoby konec té novinařiny. Jo? Ona není o rozdělování prostoru, ne o hledání, vlastně o hledání. Myslím, že to je jakoby nejpřesnější termín. A vlastně se mi trochu jakoby nervózní z toho, že v tom českém prostoru to rozdávání toho prostoru jakoby přibývá. Jo? Ono je to dáno nejenom tím, že se potom volá, ale vlastně ono v něčem je to nejlevnější, jo? Jako, protože tam už potom nepotřebujete ty reportéry, kteří budou trávit čas někde na něčem pracovat, kutat a hledat ty informace. Já vlastně v tomhle tomu si myslím, že se opravdu ta podstata té novinářiny nemění. Jo? Že se máme ptát, máme naslouchat, ověřovat a být tam, kde se něco děje. Já moc k tomu nemám co dodat, já souhlasím s tím, co oba pánové říkali. Ten základ je v začátku toho, co říkal Tomáš, myslím, jako, že každý má právo na svůj názor, ale každý teda nemá právo na svý fakta. Jo. Že ty fakta by měly být a že ty fakta by měly být aspoň nějak jako ověřitelný a tak, takže a samozřejmě jako to prostředí, i to prostředí sítí a obecně jako vede k takový jako velice jednoduchý demagogy. Jo? Jako, přijete při českou televizi, řeknete, když vy lžete, tak my můžeme proti tomu, jako česká televize vám říkat, aby nelžem, protože jsou, a budu mít pravdu, protože jsou prostě hlídaný jako a kontrolovaný nejlíp ze všech médií tady. A oni řeknou, ne, my si myslíme, že lžete, to znamená, že z druhé strany my můžeme říkat taky. A už se to jako rozmělňuje, což je, myslím, úplně nejpřesnější. Já to považuji za celkem přesnou charakteristiku, že se to vlastně jako a úspěšně se to daří jako rozmělňovat. Jo? Jako, že není jako ani tak podstatný, kolik, nebo jako, že nemusí jít jenom o vysílání lží,
Jo, no, stačí prostě jak jako zpochybňování. O tom mluví hrozně zajímavý Jakub Kalenský, který to léta nestudoval, skoro studoval v Bruselu, jako o tom, jak padají ty kapky postupně na kámen, až jako to změní tu strukturu. Jo? Že to je to, a toho jsme dneska svědky. Na druhou stranu si myslím, že jako by to samozřejmě ty, že ta doba je pro nás jako, to řeknu hodně v uvozovkách, jako starý, ale nemyslím věkem, jo? Myslím tím spíš založením novináře, to znamená novináře, který mají nějaký společný základy toho řemesla a i jo, respekt CNN, to je jako pro jistou část společnosti to jsou ty ďáblové, že jo? Ještě by, kdo by u toho mohl být? No, vlastně to stačí možná. Ta česká televize a v Americe New York Times a Washington Post, tam máte to skoro globálně pokrytý, jo? A my jsme se k tomu taky přiblížili se Seznamem. A zároveň si myslím, že to ale jako je výzva pro novináře tohodle jako náš tým, abych tak řekl, jako říct, jestli to opravdu děláme jako dobře, jestli nejsme někdy třeba příliš historický, jestli to, co říká Erik o tom rozdělování času, je strašně důležitý, zároveň, protože to je nejjednodušší, jo, to je, a to není kritika ČT24, to musí dělat, protože to mají ze zákona, jo, ale ve chvíli, kdy je ve sněmovně 9 stran, tak už je to nesnesitelný, jo, jedna tiskovka, druhá tiskovka, všichni večer v Událostech, komentářích, říkám znova, musí to tak dělat. A zároveň, jestli skutečně nasloucháme všem relevantním jako hlasům, jestli neostrakizujeme někoho jenom proto, že si s ním nerozumíme a protože názory, který zastává, byly dřív hodně menšinový, teď už třeba tak nejsou, to jsou všechno debaty, které spolu povedeme, jo, jako, protože si myslím, že pořád ještě patříme jako k lidem, nebo že nám o tu žurnalistiku jako jde. Jo. A problém je, že z druhé strany často prostě narážíme jako na bezuznou demagogii a lži, jo, což je samozřejmě není nic nového na světě, to tak na světě bylo vždycky. Problém samozřejmě je, pokud to má jakoby třeba podporu vlivných politických míst, který jako považují za správný, aby tenhle pohled jako třeba ovládnul i ty veřejnoprávní média. Jo. Což je teď, myslím, poslední problém, protože když se podíváte na to, co sedí v radě Českého rozhlasu, já jsem vám zavíjaz co, ale co je vlastně? To doporučuji, přečtěte si někdy parlamentní listy, jako co tam říkají ty lidi. Jo. A to jsou lidi, kteří dohlížejí na férovost Českého rozhlasu. Jo. Totéž bude v radě České televize, na jaře, protože se mění třetina té rady a předsedou rady ČTK bude Žantovský. Petr, pardon, tady se říká, aby bylo jasno. To je zvlášť v tomhle domě. Jo. A, jo, tak to je nebezpečné. To je nebezpečné, aby se z toho nestalo jako něco vlastně oficiálně přijatelného. Já chci jenom to jako doplnit, jako že já jsem optimista. Já si myslím, že lidem dříve nebo později dojde, jako nejenom v České republice, ale kolem světa, že prostě jako je nemožné žít pořád v nějakých lžích, pořád v nějakých polopravdách. Já si myslím, že pravda je lidskou přirozeností. My jsme se narodili s tím, že jsme lháři. A já věřím, že i přes teďka tu obrovskou, tu válku, která je na těch sociálních médiích, nebo přes ten fakt, že každý může jako si tam dát, co chce, může informovat, že potřeba poctivé žurnalistiky bude jenom sílit a že si to budou lidi uvědomovat a budou hledat ty informace prostě, aby se opravdu něco dozvěděli jako nějakou opravdu reálnou nebo realistickou informaci a ne nějaké iluze. A ta žurnalistika poctivá, jako já to nechci bagatelizovat nebo co, ale ono to není opravdu tak těžké. Jako zase se vrátíme k těm dvěma slovům a to je prostě pravda a upřímnost. A jako já si myslím, že to, když se prostě novináři drží, tak prostě ta novinářina je dobrá. Není levná, pochopitelně, protože najít opravdu kolikrát je velice drahá záležitost. Ale je dobrá. A já jsem optimista, že to prostě přežije. Takže teďko slíbený prostor pro dotazy z publika, jestli máme nějaké. Ano, můžu tady poprosit mikrofon? Já jsem si to typoval, pane Šináko, že to bude. To není špatná zpráva. Dobrý den, Jan Šináko. Včera zaznělo v fokusu Vazla Moravce na téma boj za pravdu vyjádření předsedy ústavního soudu pana Rychetského,
že údajně 70% zpráv na sociálních sítích jsou lži, podvody, hoaxy, fakey. To mě docela překvapilo. A na to navazuje druhá otázka, co si myslíte o přirozené ztrátě lidské komunikace, kterou nahrazuje elektronická. Dochází k určitému přeprogramování společnosti. V tom je velký nebezpečí a domnívám se, že to zařízení, co dneska máme, měly tajné služby možná před 10-15 lety, co mají dneska, co s tím dělají. Já osobně si domnívám, že návrat a posílení přirozené lidské komunikace jednou z cest, aby se naplnilo to, co tady právě pan Ecler. Děkuji. Můžu jenom rychle, já myslím, že ta druhá věc, ta první věc, to co citoval předseda Rychetský, je tuším výzkum MIT, já jsem to od něj slyšel minulý týden na nějaký debatě, to je výzkum, který dělali na univerzitě, jo, to si asi nevytáhnu úplně z paty, a to druhý, co říkáte, je klíčový, je to důležitý, jo. Ty sítě, vůbec elektronická komunikace, anonymní je jako vede k tomu, co o čem tady mluvíme, vede k agresivitě. Mimochodem, já mám zajímavou zkušenost, mě teďka psal několik týdnů jeden člověk, že jsem kretén přes Messenger na Facebooku, tak já jsem mu to psal zpátky, jako byla taková lidsky vřelá debata a on v jednu chvíli jako přestal a říkal, omlouvám, a tykal mi samozřejmě, jak já jsem taky tykal a teď mi napsal, promiňte, já jsem vám jenom chtěl říct, že teď tady jsem nesouhlasil v tomhle, v něčem, to je jedno v čem, s váma v těchto bodech. A vlastně jako já jsem s ním tady nesouhlasil, měl to hlavu a patu. A začali jsme se jako psát normálně a teď mě to jako fakt šokovalo. My spolu snad pojedeme na dovolenou. No, jak jsme... Ne, že jsme se dokázali dostat do normálního módu dvou lidí, který spolu... Nevím, co ho to napadlo, jako vlastně takhle začít komunikovat, ale bylo to milý. Začali jsme komunikovat úplně normálně, jestli spolu souhlasíme, nesouhlasíme, jak vidíme nějaký fakta a tak. Což já na to většinou nemám moc jako trpělivost, když mi chodí tyhle ty maily nebo zprávy, ale několikrát jsem to zkusil, jako po dobrým, jo, že vynechám, že mi tykají, že si myslí, že jsem kretén a tak, a napíšu jim, že děkuju za to, ale že... s nima nesouhlasím. A často ty lidi odepisujou vlastně jako ve sklidněném módu, jako kdyby je taky překvapilo, že no, nepošlou jako do háje. A je to tak, no, jako ono je to těžší říct do očí, že jo, to, co napíšete, zvlášť jako ještě třeba pod nějakou jinou identitou, což taky není tak těžký, že jo, na tom Facebooku. Takže ano, jako v tomhle to myslím, že máte plnou pravdu. Já souhlasím s tím, co říká Jindřich. Jak té první věci, já se tomu nedivím, že to je 70, možná více procent, jsou dezinformace, protože to je prostě platforma, která je zadarmo, kde prostě každý šílenec, každý psychopat, každá vláda, která prostě má zájem podrývat jiné, jako se může si dělat co prakticky, co chce. My v té knižce se bavíme o jedné věci a jak já to slovo nesnáším, a to je regulace. Jako tak, jak je kontrolovaná, nebo jak jsou i ve Spojených státech jsou kontrolovaná, nebo monitorovaná zpravodajská média, tak jak jsou u nás monitorovaná nějakými radami televizními, jako bude toto třeba potřeba udělat pro sociální média, aby prostě nějakého policajta, který bude hlídat, aby se tam opravdu nešířili kolikrát ty prostě opravdu nenávistné, štvoucí vzkazy a informace nebo dezinformace. Ale to, že tam je 70 nebo kolik 70%, to mě nepřekvapuje. Já si myslím, že vstup sociálních sítí do našeho života je, což není moje myšlenka, to jsem někdy čet, že je stejně velký zlom jako vynález knihtisku. A že my se tomu prostě budeme muset učit jako úplně čemukoliv jinému, protože to mění zcela zásadně komunikaci a dopad naší komunikace. Dřív jsme někomu něco řekli, jak to bylo maximálně mezi 4 a 5 očima. Dneska vlastně má dopad, může mít nějaký status prostě celoplanetární, což prostě se dělo i v českých případech. Takové to domněli jste dovolené, jak ten pan policista shodou okolností si myslel, že točí, jak se natáčí, jak se jako fejkujou topící se uprchlíci a dal to na sítě a pak to mělo jako titulky a má to prostě milionový zhlédnutí po celém světě a pak se zjistil, teda se ozvali z Francie, že se tam natáčel normální film. Ale ten fake prostě už žije a ten policista, my jsme o něm psali, byl jako překvapený, že já to psal jenom pro své kamarády. Nic takového už vlastně neexistuje, všechno už je veřejné a my se s tím musíme naučit žít. Spousta lidí je najednou překvapená, že jim zaklepe policie
na dveře za to, že prostě, když napíšou, že se má vyhodit do vzduchu prostě nějaká školka, takže to může být trestný čin. A to by mohlo napadnout teda. No, tak žijeme ve světě, kde to úplně nenapadá. Takže vlastně v tomhle tom si myslím, že to je opravdu naprosto zásadní proměna naší komunikace. Tak další dotaz? Já nevím, kde pan Esle hledá ten optimismus. To je prostě situace, kdy lidi by potřebovali být vzdělaní. A ty lidi mají sítě, tak se tam něco přečtou, pošlou to dál. Místo, aby seděli u učebnic, to začíná ve škole. Děti ve škole se nechtějí málem učit ani násobilku, protože si říkají, no já nejdu na internetu tohleto. Tohle je, jak postupovat s výchovou té mladé generace, protože i ty starší lidi si na to zvyknou. No, jak by dopadly volby, kdyby nebylo internetu? Kdyby se ty lidi takhle neovlivňovali, hlavně ty nízkoprahoví, co se týče vzdělání lidi. Stejný. To je na tom nejhorší. Bohužel i některý vzdělaní lidi volají blbě, ale to je... Já vždycky volím blbě, já nevolím nějak blbě. Tak to jsme dva. Jsme tři, Jako já to by nemělo začínat ve škole, to by mělo začínat doma. A to je možná taky další problém, ale já si opravdu myslím, jako já netvrdím, že se to vyřeší prostě to může být generační jako problém, jo. Ale já si opravdu myslím, my jsme taky žili přece 40 let naprostých jako dezinformacích, jo. A nebo přes 40 let, ale věděli jsme jako najít kanály, jako už tady padla Svobodná Evropa, Voice of America, věděli jsme už tenkrát prostě před 89. rokem jako lidi většinou věděli, kde si najít ty informace, které nejsou pokřivené nebo které jsou pravdivější nebo pravdivé. A já věřím, že to je prostě lidská přirozenost. Ne, samozřejmě, že to nehledali všichni, ale já si myslím, že na to dojde. Žít ve lži podle mě jako není přirozené. Jako, samozřejmě ti lidi, jako dneska, co umožní ta sociální média, že oni se opravdu můžou zavřít do jakýchsi bublin, do jakýchsi vlastních světů, ze kterých prostě nemusí vycházet. A já si myslím, že je třeba, jako, tohle bude třeba řešit na školách, už se to třeba řeší v mnoha věc, jako, no, o tom se taky bavíme v té knize, jako, že se to řeší v několika zemích na světě, že už je ta mediální výchova ve školách, prostě jak rozeznat informace od dezinformace. Neříkám, že to bude jednoduché, ale já věřím prostě v lidskou přirozenost a že ta lidská přirozenost se s tím vypořádá sama jako během, já nevím, desítek let, já nevím, netuším, jak tohle bude trvat. Já mám dvě starší dcery, kterým je 16 a 18 a přestože obě jako projevují nadstandardní zájem o dění kolem sebe a třeba chodí do knihovny, což je činí úplně jako neuvěřitelné, jako takovou exotama trochu mezi spolužákama, tak jako taky vím, že vlastně jako základ poznávání světa je svatá trojice Google, Instagram, YouTube, jo. A ještě Messenger, Facebook je prostorý a Messenger jsou kamarádi tam na tom, jo. A vlastně si vystačíte s mobilem uprostřed místnosti, uprostřed svýho pokoje nebo bez komunikace. A jasně, všichni říkáme mediální výchova, taky budeš mít mediální výchova. Tak, akorát je to já úplně souhlasím, a je to, mimochodem už se to děje, většinou to jsou v Česku mladí, jako nadšený učitelé, který vlastně trochu ze svý jako i iniciativy, přesně tak, jako to dělá, a zvou si novináře a my pak tam máme jako všichni jedem, jako když nám napíše učitel z Přerova, že učí mediální chovu, tak vlastně většinou sednem a jedem. Ale je to strašně složitý, protože to je citlivá věc i z hlediska jako nějaký neutrality státu, jako nemůžeme těm dětem říkat, nemůže se jim říkat, co mají číst, to jim řeknou rodiče většinou, že? A tak, jo, takže ano, to je cesta, jedna z mála, ale jako varuju před tím, že bude jako, že velmi neschudná, že velmi složitá a že to bude trvat jako hrozně dlouho a je otázku, jaký škody všechny se za tu dobu jako podaří napáchat. A protože fakt jako učit mediální výchovu je nesmírně složitý. Jako ty základy jsou relativně jednoduchý, relativně, ale jako v nějakým, ten svět je komplexnější, že? Zvlášť jako ten svět médií, takže ano, souhlasím, já jsem úplně souhlasím obecní vzdělání, ano, akorát, že to vzdělání dneska, já jsem teďka po víkendu byl na
akci, kde byly i, kde se mluvilo i o vzdělávání, a tam někdo řekl větu, nevím, jestli to byl Jarek Špicar nebo Bob Kartou, říkali, že braná výchova budoucnosti je mediální gramotnost. Braná povinnost. Jo. Což se mi docela líbilo. No. Víte, já si myslím, že jako všechno, o čem se bavíme, je to, já myslím, že by Erik to přirovnal jako knihtisku, k vynálezu knihtisku. My jsme úplně na začátku. Já si myslím, že osnovy nebo vůbec, jakým způsobem se učí na školách nebo učilo na školách za posledních, já nevím, desítky, možná více než 100 let, se bude muset změnit, protože dneska ty děti třeba, které jsou v těch školách, které sedí v těch lavicích, ví o těch technologiích, které jsou dneska běžně k dispozici a v různých aplikacích, ví daleko víc než ti učitelé. Já si myslím, že i ten přístup vůbec jako osnovy nebo vůbec přístup ke učení, já nevím, jestli je možné říct, že Komenský je už jako zastaralý, já myslím, že není, jako, ale že prostě ten klasický přístup učení, že se bude muset změnit, že bude muset se opravdu více zaměřovat jako i na ty technologie a na to, jakým způsobem ty děti učit, jak ty technologie dobře využívat. Pochopitelně teďka otázka dobře, jako definice, dobře a správně, to budu mít, jako ty názory můžou být taky různý na tohle, ale já myslím, že i ten vzdělávací systém samotný se bude muset změnit časem. Já jenom krátce, já se všem souhlasím, ale zároveň chci říct, jakože moje zkušenost s tou mladou dětskou generací je naprosto úžasná. Že si myslím, že bych to vůbec neviděl depresivně. Přesně jsme v nějakém přechodu, kdy se musí naučit, nebo musíme naučit nastavovat nějaká pravidla, ale třeba s jakou velkou zvídavostí a ochotou něco jakoby si zjišťovat, si se setkávám, to by mě podle mě na mnohem větší úrovni, než byla třeba moje generace. Jo. Takže já to v tomhle tom vidím pozitivně, zároveň prostě žijou v době, kdy se opravdu spousta věcí nově definuje, hledá, takže to těší jak pro ty děti, tak i pro ty učitele, ale já myslím, že zatím ten v uvozovkách zápas vlastně vůbec neprobíhá tak špatně. Zvídaví jsou, třeba moje tříletáce asi umí sama jako zapnout YouTube a najít si tam, co potřebuje, ale nevím, jestli to je úplně optimistické. A víš, že se tomu říká blbost, my říkáme nečum na blbosti a ona si pak vyžaduje jako blbost. Se chce dívat na blbost. Co? Tam byla. No, tam paní. Pardon. Pan má mikrofon, jo. Já jdu kousíček dopředu, dobrý den, pánové, ahoj Jindřichu. Ahoj. Jindro, prosím tě, je to úžasný, že takhle povídáte s lidma si a myslím, že to by bylo potřeba to vyfikat každý týden, jo? Nejlepší by bylo na školách. Ale pozor, kvůli tomu jsem si nevzal mikrofon. Říkal pan Etzler, že Tomáš Etzler, že ta pravda, samozřejmě novináři musí za ní jít a moje otázka je, jasně, musíte, ale a jsou ochotní ty lidi, kteří jsou kolem vás, ty 20letý lidi za těch 20, jo, to si říkal Jindřichu, jsou ochotní za ní jít i za cenu, že je to vymrští z těch médií, protože vy jste totiž jediná naděje v tomto smyslu, pokud jde o kritiku, kritickou žurnalistiku. Myslím vy, pokud jste už trošičku starší, toto není, prosím, v žádném případě, já s tou nesouhlasím, toto není prostě věc, kdy by žurnalistika měla být jenom pro mladý. Ne, tam musí být lidi jako vy, tam musí být další lidi a tak dále. Mě by zajímalo, protože my jsme, a to je poslední otázka spíš k tomu, bylo by to na dlouho, ale já se chci zeptat. Já jsem strašný optimista, pravda, doufejme zvítězí, ale jak říkal Václav Havel, zvítězí, ale v dlouhodobých horizontech, to nemusí vyhrát hned, to je jedna věc. A druhá, ta je důležitá, ta je na vás, ta otázka. Myslíš si, Jindřichu, že máte kolem sebe lidi, který v téhle době, která je velmi složitá po 30 letech a je nejsložitější pro žurnalistiku, já si myslím v posledním období, jste ochotní obstát, jsou ty tví kolegové ochotní si odendat Coca-Colu, jsou ochotní, když se stáhnou z obrazovky jít na tvrdo, jsou ochotní bejt normálníma žurnalistama, to znamená, jsou ochotní například bejt takovejma úředníkama, ne úředníkama s mikrofonem, ale opravdovýma žurnalistama, děkuju. Jo, souhlasím, mimochodem souhlasím samozřejmě, že je ideální, k čemu jsme se snad aspoň trochu přiblížili, že už ty média neřídějí 20-letý šéfredaktoři nebo 30-letý, ale jak si lidi s většíma zkušenostma, ta struktura, jaká byla na začátku 90. let úplně samozřejmě jako pobořená, jo, tak ta už je a je hrozně důležité, aby tam byli jako mladí lidi s elánem a my starý unavený, kterým řekneme, že jdou třeba špatnou cestou. Jo, já tomu říkám příklad poslance Bendy. A každá redakce potřebuje svého Marka Bendu. Jo, a opravdu, jak stejně jako každý parlament ho potřebuje, to myslím úplně vážně. A ano, takových lidí já znám hodně a já jsem spíš překvapený, jak jakoby vlastně relativně málo mladých lidí do té žurnalistiky proniká.
na té vysoké úrovni. Je to možná taky tím, že my jsme přece jenom začínali tak brzo a ještě nejsme tak úplně starí, že možná nejsme vždycky ochotní je mezi sebe jako pustit, na druhou stranu jejich dostatek. A já bych jako nechci unavovat a nechci zdržovat jménama, bych tady vyjmenoval 10 opravdu výborných mladých novinářů do 30 let, kteří jsou, no to už za nás jsme byli jako ve 30 už jsme byli skoro podepsaný, ale mladých lidí, kteří dělají vlastní velmi zajímavé věci a jsou tomu ochotní obětovat mnohý, takže ano. A to já nevím, to asi člověk pozná až ve chvíli, kdyby se do takové situace dostal. To oni ti to řeknou a slíbí, ale pak jako podle mě tohle to se na nečisto, to se na vím, ale to se na nečisto jako zjišťuje dost jako komplikovaně. Já neznám velice dobře českou mediální scénu. Já jsem tady 26 let nebyl, ale poté já jsem se vrátil do České republiky v roce 2017. A jsem nesmírně milé překvapen, protože tady je velká spousta jako mladých iniciativ. Tady, já nevím, jestli se slyšeli o skupině Voxpot, to je skupina mladých lidí, tam snad není nikomu ani 30 ještě, kteří dělají, chtějí dělat zahraniční novinařinu a dělají dobře. Já jsem s nimi něco dělal. Je tady investigativní centrum Pavly Holcové, což je taky, to není stará ženská, to je mladá paní. A já jsem byl u nich několikrát v redakci, tam jsou všichni, tam jsou 20-letí. Je tady ta iniciativa Deník N, nebo Nové noviny, kde jsou taky jako strašná spousta mladých lidí v té redakci. A víte, co to jsou? To není, nikdo jim to nenařídil. To jsou věci, které vznikly prostě jako ze spoda, které vznikly jako jejich zájmem. A já doufám, že to je možná nějaká ta obrana organismu jako společnosti, kdy ti mladí lidé samotní si uvědomují. A zeptejte se, kolik vydělává Pavla Holcová, zeptejte se, kolik vydělává Voxpot. Oni to dělají prakticky jako úplně na koleně, ale prostě jdou za tím, protože ví, chtějí dělat opravdovou novinařinu, chtějí jako opravdu dělat. Čili já jsem taky, v tomto jsem optimista, protože jako já tady vidím spoustu mladých lidí, mě se ozývá přes Facebook, se mi ozývá spousta lidí, jestli bych jim poradil v tom a v tom. Vidím to i na Slovensku, tyhle trendy. Takže já si myslím, že ti mladí lidi, jakože jim to není lhostejné, jako, a že tady je spousta mladých, talentovaných lidí, kteří prostě tu žurnalistiku budou dělat poctivě. Já souhlasím. Tak další dotaz. Já bych poprosila, jestli by mohla tam ano, paní nebo slečna. Kateřina Jirevová, dobrý večer. Já bych se chtěla obrátit na pana Etzlera. Jinak jsem si nikdy nepředstavila, že vás uvidím naživo. Vždycky jsem vás viděla ve zprávách, takže je mi velkou ctí tady být s váma, taková novinářská legenda. Chtěla jsem obrátit pozornost k době, kdy jste pracoval v Číně jako reportér, protože vždycky, když vidím Barboru Šámalovou teď, vzpomenu si i na vás, možná mě odkážete zpět do knihy, ale chtěla jsem se zeptat na to působení novináře v Číně, jestli tam máte jako obavy z nějakého tajného sledování, nebo v uvozovkách, jak oni na vás jakoby můžou, jste pod nějakou ochranou, jakožto status zahraniční novinář. Jakoby tady ta věc, třeba víc do hloubky by mě zajímala, jak vlastně tam jde život zahraničního novináře v takovéhle zemi. Děkuju. Já vám děkuju. Prosím vás pěkně, ta Čína to opravdu byla ta nejtěžší destinace, kde jsem kdy pracoval. Já jsem to neříkal žertem, ale se to jako celkem potom kolovalo. Já jsem říkal, že vždycky mám strašnou radost, když mě z Číny CNN pošle do Afghánistánu nebo do Pakistanu, nebo do Syrie, protože si tam odpočinu. A ta Čína opravdu, jako, tam, vy jste sledovaní na každém kroku, oni o vás ví úplně všechno, vám máte doma štěnice, máte štěnice v redakce, máte, my jsme tenkrát ještě nebyli jako chytrý telefony, tenkrát byly blbý telefony, jako byly ty Nokia, a my jsme třeba zjistili, že jako to se nějak potom zjistilo, že oni nás přes ty Nokia odposlouchávají, a to i to, když je vypneme. My jsme museli, nám to radili různí ajťáci, a takhle my jsme museli vytahovat baterie z těch Nokia. Já jsem tam strach neměl, protože, jak já jsem říkal, při nejhorším, co mi se stane, tam mě prostě vyhostí. I když pár novinářů bylo zavřených, ale to byli většinou čínští, jako to byli Číňané. Já jsem spíš měl strach o ty své čínské kolegy.
Já jsem měl obrovský strach, aby oni se nedostali kvůli našim reportážím do nějakých průšvihů. Čili jako a kolikrát, když jsme dělali opravdu, opravdu senzitivní příběhy, tak jsme najímali Číňany, ale třeba s americkými, nebo s kanadskými, nebo s australskými pasy. Protože jako já jsem vždycky razil takové kredo, a to jsem se naučil v CNN, že žádná reportáž, ať je jakkoliv exkluzivní, ať je jakkoliv zajímavá, ať je jakkoliv, ať může vyhrát kolikkoliv cen, nemá hodnotu lidského utrpení. A klepu na dřevo, jako já, nikdo z mých, ano, otravovali nás, bylo nám vyhrožováno, ale nikdo z mých spolu zaměstnanců nebo spolu pracovníků v Číně nebyl nikdy zatčen nebo nějak byt nebo potrestán. Ale nebylo, jako sledovali nás pořád, bylo to non-stop, sledovali nás pořád. To obtěžování tam funguje, jako o to mají, to zvládli komunisté skvěle. Jako mluvčí pana Eclera, jestli můžu dodat, se tam Tomáše ptám na právě na to, jak třeba reagovala čínská ambasáda, to musela vidět, co Tomáš vysílá na ČT24 tady v Praze. A ta odpověď je hrozně zajímavá v té knižce. Tak, to stojí za to. No, super. Já bych navázala, jestli můžu, Ivana Toutová, já bych se vás taky chtěla zeptat, máme se Číny bát, máme být obezřetní tady ve středu Evropy. Já jsem teď dočetla knížku, jmenuje se to Divoké labutě, doporučuji všem. Chvíleme se to četlo velice těžce. Mladá Číňanka vypráví příběh své babičky, maminky, jsou to skuteční lidé, jsou tam vlastně dějiny Číny. Chvílema mi z toho bylo špatně a já se jich bojím. Tak se ptám. Já se jí taky bojím. A já si myslím, že Čína je hrozbou svobodnému světu. Čínská komunistická strana infiltruje demokratické instituce v demokratickém světě, ať už to jsou univerzity, ať už to jsou výzkumné centra, ať už to jsou, a to nejenom kvůli špionáži, kvůli kradení jako nápadu, ale prostě kvůli vlivu. Oni chtějí prosazovat ve světě svůj pohled na svět, svůj pohled na Čínu. A já si myslím, že zatím jako je nebezpečná v tom, že prostě šíří snaží se šířit a protlačovat ten svůj ideologický vliv. Zatím není nebezpečná vojenský, ale jestli to bude takhle vypadat, jako, tak za 100 let může být, nebo za 50 let může být nebezpečná celosvětově i vojensky. Já jsem optimista, ale i v tomhle případě, protože já si myslím, já se vždycky bavím s lidmi, já si říkám, kdybych si měl vsadit, jestli v Indii za 50 let bude stejný politický nebo podobný politický systém, jako je tam teď, tak já bych si vsadil, že tam bude. Budou v Číně komunisté u moci za 50 let, já bych na to nevsadil ani korunu. Takže ta Čína se stane tím světovým nebezpečným vojenským, pouze jestli zůstane celistvá, pouze jestli se tam prostě komunisté udrží u moci, a já si to nemyslím, že to tak bude navždy. Pane Eclere, Eva Papoušková, já jsem se chtěla zeptat, kdyby jste si představil, že 17. listopadu večer, vy jste v Hongkongu, máte neomezené prostředky. O čem bude vaše reportáž? Pravda, kdyby měl neomezené prostředky, abych si asi koupil letenku z Hongkongu. Víte, já nevím, jestli lidi chápou, co se děje v Hongkongu. Já jsem teďka měl možnost být s jednou paní, která bývala novinářka, dneska dělá poradce německé vládě na Čínu. A ona je z Hongkongu. A my jsme se o Hongkongu bavili, ona začala plakat. To je, představte si, že prostě my jsme, máme to štěstí, že pořád žijeme ve svobodné zemi. Představte si, že máme tu perspektivu. Žijeme 5-10 let o všechny svobody, které máme, přijdeme. Ale přijdeme o ně takovým brutálním způsobem, že prostě když vy řeknete něco, jako co se dneska ještě naštěstí může psát, kritizovat vládu, kritizovat Babiše, kritizovat Zemana, tak za to půjdete na 10, 11, 15 dní, na 15 let do lágru. Že a ti lidi jsou zoufali v Hongkongu. Tam oni, a to je, jestli si všimáte, pochopitelně tam protestují celé generace. A já bych se snažil, jako tam, ale hlavně to jsou mladí lidé, kterých se to bude týkat nejvíc. Tam prostě protestují lidi, kteří mě i 14. Protože ví, že o ten
že o ty svobody, které měli. Hongkong nikdy nebyla úplně demokratická enkláva nebo země nebo kolonie. Tam, Britové tam dosazovali tu vládu, ale měli základní svobody demokratického světa. Svobodu tisku, svobodu shromažďování, svobodu vyjadřování. A oni teďka o to přechno přicházejí a přijdou o to akademickou svobodu. A to ty mladé lidi děsí. A je to prostě... Oni bojují o holé životy v podstatě, nebo o svoji budoucnost, ale nemají šanci, jako já, nemají šanci do budoucna. To je prostě jako nahý člověk proti lednímu medvědu, prostě neuspějí. No a ještě k té vaší otázce, já bych se snažil jako udělat reportáž, která by tohle vysvětlila, prostě o co. To nejsou teroristé nebo výtržníci, jako jich píšou čínští komunisté. To jsou opravdu zoufalí mladí lidé, kteří, a já vůbec nechápu jako hongkongskou vládu, jako protože to nechává za sebe řešit policii, jako že tam nedojde k nějakému dialogu. Já myslím, že oni by se byli schopni s těma mladými lidmi na něčem domluvit, ale muselo by tam dojít nějakému kompromisu. A jak víme, komunisté nikde na světě nejsou kompromisu schopní, a už vůbec ne čínští komunisté. Máme ještě nějaký dotaz? No, tak ještě. Dobrý večer, Marcela Bušíková. Já mám dotaz. Někde se mi prošlo, že pan Osner se vyjádřil ve smyslu, jak čínská vláda negativně vidí našeho pana prezidenta. Mohl byste k tomu něco říct? V jakém světle je vnímán pan Zeman v Číně? Já si myslím, že není vnímán negativně. On je podle mě vnímán, a odpusťte mi ta slova, jako užitečný idiot, který je prostě lehce já jsem hovořil s některými českými novináři, kteří mi říkali, jako kteří pokrývali návštěvu Miloše Zemana v Číně, a jako jedna z jako o tom se jako nemluví, nebo nevím, já jsem to někde nezachytil, ale oni mi třeba říkali, jak by jako bylo úžasné, kolik beden vína si přivezla ta delegace českého prezidenta, jako jak to nosili do hotelu půl hodiny prostě z dodávky, kde byla česká delegace ubytovaná. Já si myslím, že člověka, jako je pan Zeman, nemůžou brát v Číně vážně. Jako oni jsou pragmatici, oni rozumí přímému, jako tvrdému potřesení ruky a pohledu nezakalených očí. A je to prostě, to je na týdenní debatu. Ale já si myslím, že oni ho vážně jako neberou, že ho prostě zneužívají, že ho využívají a dělají to dobře, a on s tím svým doprovodem kolem sebe prostě s ním hraje. Snažil se tady spousta těch investic, že jo, takže se to vyplatí. Stovky miliard. To není jenom Zeman, to je Kerner. No jasně, ale já si myslím, že Zeman tam, že Zeman tam hájí jako hlavně jako zájmy pana Kellnera, ne České republiky. Teďka jako důkazy na to nejsou, kromě toho, jako že teda je vidět, ale jak se říká, follow the money, jako tam někde ty money budou týct. Ještě jedna žinálka, děkuji. Já bych jenom připomněl na ten druhý instrument, a to je hedvábná stezka. Viděl jsem pořád ARD, asi hodinový. To, když jsem viděl, tak jsem se opravdu obával o tom, co se tady bude dít, když to bude takhle pokračovat. Protože oni cílně skupují letiště, nemocnice. A připravují se vlastně realizovat strategii jedno ze svých dávných vojevůdců, že nejúspěšnější je ta vojenská strategie, kdy nepoužijete jedno výstřelu. A já jenom chci doufat, že s tím bohatstvím v Číně bude stoupat i potřeba svobody, kterou lidi mají, když jsou bohatší, a že to neudrží. To je naše naděje. Ale my bychom měli taky něco dělat. A dneška to za nás neodpracuje. Děkuji.
To je pravda. Já už jsem kdysi dávno v roce 2008-2009 v nějakých novinách jsem řekl, že a oni to udělali potom jako takový podtitulek, že Čína nebojuje ve světě zbraněmi, ale kapitálem. A co oni třeba dělají v Africe, že dali těm zemím v rámci právě téhle stezky jako takové půjčky, že ty země to nebudou nikdy schopny splatit. To samé se děje na Srí Lance, v Kambodži, ve středoazijských republikách. Hodně států, hodně vlád se k tomu probudilo právě v těchto zemích a jako snaží se převyjednat ty smlouvy a snaží, jako už se nemají zájem o ten kapitál. K té druhé té části té otázky, víte, jako blíží se to výročí listopadu. Já jsem si myslel, když jsem přijížděl do Číny, já jsem měl úplně přesně tyhle myšlenky, když jsem přijížděl v roce 2007 do Číny, jestli celá ta modernita, která tam prostě přišla, jestli všechny ty peníze přinesou i jakési změny politické, jestli tam prostě uvidím to, co jsme tady viděli v letech, já nevím, 86, 87, 88, kdy tady byla prostě velká undergroundová kulturní scéna, řada disidentů a takhle. Já jsem nezažil nic. Tam jsou disidenti v té Číně, ale je to obrovská země, jsou strašně jako nespolupracují spolu, jako jsou strašně rozdělení a od nástupu, nebo nechci říct rozdělení, ale je jich jako málo a jsou strašně daleko od sebe. A navíc od nástupu Xi Jinpinga k moci, on na ně všechny strašným způsobem udeřil. Jako spousta lidí jako šla do vězení, právníků, která je obhajovala, šla do vězení. Což pro mě jako je i důkazem toho, jak se ta komunistická strana jich bojí. Jako já nevím, jestli to víte, ale třeba komunistický je takhle. Rozpočet pro vnitřní bezpečnost Číny je větší než jejich rozpočet na obranu. Což mi říká, že oni se bojí vlastních lidí více, než se bojí NATO, Japonska, Austrálie a jako dohromady. Ale je tam pravda to, že ti lidi si uvědomují, že už když dneska mají jeden, dva byty, mají auto v těch velkých městech, ta nová střední města, že jim to najednou nestačí, ale že hledají jiné hodnoty. Já jsem se bavil s řadou mladých lidí, jako jak neznám jediného mladého Číňana, který by tam chtěl zůstat. Já jsem v Číně žije něco přes 3 miliony dolarových milionářů. Přes 40% z nich už má zahraniční pasy, nebo si o ně zažádalo. A já jsem pár těch milionářů poznal. To je taková trošku okrajová historka. Jeden z nich, já jsem se ho ptal, on mi řekl, že je nejoblíbenější město na světě. Hodnota toho člověka se odhaduje asi na 400 milionů dolarů. Já jsem se ho ptal, jaké je jeho nejoblíbenější město na světě. Nebo on mi to řekl, on mi to řekl přímo, Praha. A když jsem se ho zeptal, jaké je jeho nejoblíbenější místo v Praze, tak mi řekl kasino v Hilton Hotelu. Ale tento člověk, on mi říkal, jako on už měl hongkongský pas a já mu říkám, jako proč to chceš, ty jsi vydělal prachy v Šanghaji, ty jsi vydělal prachy v Číně, proč chceš do zahraničí, proč všichni chcete do zahraničí? On říkal, podívej se, já mám dneska peníze, já chci lepší zdravotní služby, já chci lepší dýchat lepší vzduch, já chci bezpečnější potraviny, já chci lepší vzdělání pro své děti. A hlavně tomu pánovi bylo přes 60 let a on si pamatoval kulturní revoluci. A on má strach, že to může přijít znovu. A podle chování Xi Jinpinga, jak se chová Xi Jinping, to nasvědčuje, že to znovu přijít může. Kdy prostě jim vezmu ty peníze, kdy tam prostě dojde k nějakým obrovským třídním čistkám. Takže já poprosím ještě o poslední dotaz, jestli máme. No, tak tady dáme asi prostor. Tak můžu teda já? Ne. Tam se paní Hasa. Tady se může zeptat paní. Dobrý den, já jsem Ivana Mádrová. Obdivuju všechny tři pány a zlehčila bych to nakonec takovou otázkou. Kdyby si mohli vybrat a udělat rozhovor s kým chtěli, kdo by to byl? A potom, jakou otázku by položili americkému prezidentovi? Dneska jsem sledovala zahání impeachmentu, tak v souvislosti s tím mě to napadlo. Když to chcete rozmyslet, abyste je právě chytře, že jo? Tak já bych asi chtěl rozhovor s Angelou Merkel, by mě bavil. Myslím, že tam byla spousta témat, která by mě zajímala. U toho Donalda Trumpa popravdě řečeno úplně nevím. Je to asi jeden z mála amerických politiků, který má podle mě slovní zásobu stejnou jako já v angličtině. A
to není dobrá, teda. A takže nevím, no, ona je to je obecně jakoby strašně zajímavá otázka, jestli je zajímavý rozhovor s člověkem, který vlastně nemá vůbec problém lhát. Tomáš to určitě zaznamenal, to bylo v Americe velká debata, právě když jako přicházel Trump, jestli vůbec ještě jakoby žánr rozhovoru má smysl, jo, protože prostě ten novinář je potom jenom jako ten průtokový kanál. Takže vlastně bych se tomu možná jako vyhnul, vlastně by mě to asi úplně nebavilo, bych samozřejmě vždycky mít jako amerického prezidenta rozhovor je dobrý, ale asi by mě víc bavila, teda zajímala ta Angela Merkel. Já to spustím ještě jednou. Já bych chtěl udělat, nebo hrozně by mě zajímalo rozhovor s Davidem Cameronem, co si tak jako myslí teď o světě, jak se má. A nějakou odpovědnost necítí, nebo tak. Jsi blbost. A s Davidem Lettermanem. To bych chtěl moc. A pokud je o toho tempa, asi jako Erik, já jsem mimochodem úplně stejnou otázku, když jsem byl před 2 lety skoro na rozhovoru s Johnem Oliverem, tak mu položil kolega, tuším, že z Rumunska, a on říkal, vůbec, jako jo, nemám chuť se s ním bavit, proč, jo, to je úplně zbytečná ztráta času. A mimochodem tam použil to, co říkal Erik, že on mluví jak 7letý dítě, jo, že to je vlastně jako velmi... Děkuju. Jo, teď nevím úplně, jestli to dopadlo tak, jak jsem chtěl, jo, ale Oliver říkal o Trumpovi, že mluví jako 7letý dítě, tak, jo, takže nevím, na co, navíc, no, to je jako co by, ale ten Cameron by mě teda přišel jako teďka hrozně zajímavý, no. A celý život jsem chtěl udělat to s Tomášem Metzlerem, teda, jo. Mě by zajímalo, jako, to je naprostá utopie, jako udělat rozhovor s čínským prezidentem Xi Jinpingem. Jako v nějakém bezpečném prostředí. Ale jako na Trumpa mám úplně stejný názor. Třeba bychom se dozvěděli, že Česká republika nebo české země mají dobré vztahy se Spojenými státy už od Karla IV. Já si myslím, že s tím člověkem vůbec jako nemá smysl mluvit. Jako já už nemůžu slyšet ani jeho hlas. Já prostě, když slyším jeho hlas, tak já prostě přepínám. Já čtu občas jeho tweety a to je horší než Ovčáčkovi tweety. To je prostě... jako, a já vím, že řada některých, jako řada amerických stanic přestala prostě vysílat... včetně CNN, přestala vysílat tiskovky z Bílého domu živě, protože říkali, že to prostě snužka lží, že to nemá vůbec smysl, ty tiskové konference. A já si myslím, že rozhovor s Trumpem taky nemá smysl. Já myslím, že já bych se usytím Pchina ovládal daleko lépe, než bych se ovládal u rozhovoru s Trumpem. Takže já bych o to vůbec zájem neměl. Reklamní okénko o tom, jak se podílely velké americké televize na zvolení Donalda Trumpa, je také v té knize, jo? Je také úplně náhodou. A je to taky moc zajímavý, jo? Jako, jakou nese odpovědnost CNN za zvolení Donalda Trumpa, což je otázka, která se v té Americe mimochodem dost řeší, opravdu dodnes. Já jsem ráda, že jsme se obloukem vrátili zpátky zase k té knize, kterou bychom tedy teď pokřtili, asi nepokřtili, ale připili si její úspěchy. Jsem tedy ráda znovu, že tady máme jako kmotra Erika Taberiho, jsem ráda, že tady máme oba autory. Myslím, že to byla velice zajímavá debata, až tady si připijeme, tak si můžete připít také vy a hlavně oba autoři tady budou ještě chvíli k dispozici. Určitě vám rádi knihu podepíšou nebo pro nějaké další otázky můžete je přijít pozdravit, prostě autogramiáda a... Můžu k tomu i něco říct, knižce? Protože já chci jenom, zaprvé to byla pro mě obrovská čest, když mě oslovili, ale jako úplně bez nadsázky to je jako vlastně splněný sen. Ale já chci mě zdůraznit, že vy to za chvilku poznáte, že ta knižka je prostě skvělá. Já ji nemám úplně dočtenou, protože jsem ji dostal pozdě, ale od toho se téměř nedá odtrhnout.
Já mám takovou chvilku, že rád čtu jakoby knížky o novinařině, vůbec se s novinářem a zejména víc jich vychází samozřejmě v zahraničí, takže můžu ji srovnávat, si myslím, docela dobře. A tohle obstojí opravdu i v té světové konkurenci, protože tam se dozvíte strašně moc věcí o profesi, etických otázkách, s čím se potkával, co s čím se zabývat. Je tam spousta opravdu nejasných vlastně věcí, jak by se člověk měl chovat, a o to je to zajímavější. A vždycky, když jsem si říkal, a teď by mě zajímalo, tak se Jindřich zeptal, takže je to, opravdu se na to těšte, je to skvělá kniha a je pro mě velkou ctí, že ji můžu tady pokřtít, nebo že jsem tedy kmotrem té knihy, protože si neumím lepší knížku představit, u které bych chtěl být. Tak to jsem chtěl jenom říct. Děkujeme, děkujeme. Eriku, dáš si šampus? Děkuji, Eriku. Moc děkujeme. Tak děkujeme. Tak já to učiním teda, nebo vlastně asi Erik by to, jestli dovolíte, my nebudeme lejt šampaňský na knížku, přijde nám to trochu barbarský, ano. Takže my si jenom připijeme, to asi dáme tu flašku, ne, celkem v pohodě. A děkujeme, že jste přišli a děkujeme my, děkujeme Vyšehradu a velmi, a já děkuju Tomášovi a děkujeme moc i Erikovi, myslím. Já vám strašně děkuju, tobě Jindřichu, Vyšehradu, pochopitelně a Erikovi, děkujeme. To my na to máme, to je v pohodě. Je vidět, že nejsem zvyklý. Vůbec nepiju. Jinak kniha je samozřejmě k zakoupení vzadu, jak už jste si všichni všimli určitě za zlevněnou speciální dnešní cenu. Tak nás jde. Zdraví vše a knihu a děkujeme, že jste přišli. Díky. Čau. Díky, Tomáš.